Lidé dnes ani pořádně neví, jak fungují média. A bohužel, kolikrát jim slepě věří. Kdyby jenom čas toho, co mě bylo napsáno a natočeno, bylo pravdou, tak jsem byl dneska odsouzen k trestu smrti. A jak vidíte, jsem pořád tady. To, že jsme se rozhodli natočit tato videa, je jenom proto, že vám v různých kauzách chceme ukázat pravdu. Pravdu, která by se do médií jinak nikdy nedostala. Po více než roce se v dnešní reportáži vracíme k Lánské oboře a výstavbě opěrných zdí kolem přehrady Klíčeva. Podle novinářů Lukáše Valáška, momentálně ze serveru Aktuálně.cz a Ondřeje Kundry z Respektu, byla zakázka na tuto stavbu zmanipulována a vyvedeny desítky až stovky milionů korun. Mimochodem, Ondřej Kundra je ten novinář, který nedávno takzvaně odhalil ruského agenta s Ricinem, který měl otrávit tři pražské komunální politiky. Jak se nakonec ukázalo, ve skutečnosti nikdo takový nikdy neexistoval a nic takového se nestalo. Styl práce pana Valáška zase nejlépe charakterizuje rozhodnutí státního zástupce, podle kterého jeho lži v článcích o Klíčavě sice nejsou lidově řečeno na zavření, ale doporučuje nám žalovat ho v civilním sporu. Oba tak mají, jak vidíte, ideální předpoklady pro práci novináře. Již v minulé reportáži z února 2019 jsme jasně ukázali, že se v Lánech nic nezákonného nestalo a ředitel lesní správy Lány Miloš Balák by si za svou práci na přehradě Klíčeva naopak zasloužil veřejnou pochvalu. Dnes se do Lán vracíme proto, abychom vyvrátili nové mediální manipulace redaktorů Valáška a Kundry. Podle článku ze serveru Aktuálně.cz z 1. června letošního roku měla ochranka prezidenta republiky najít odposlechy, které detektivové instalovali v Lánech a tím měli zhatit vyšetřování. Poslechněme si, jak to bylo doopravdy. Hovoří plukovník Martin Baláš, ředitel útvaru ochrany prezidenta. Nikdy jsme v kanceláři pana Baláka žádné odposlechy nehledali. Schráněnou osobou jsme v kanceláři pana Baláka nebyli. V případě, kdyby jsme doprovázeli chráněnou osobu do prostor jakýchkoliv, tak by jsme a při zjištění, že by jsme tam něco objevili podezřelého, tak by jsme i hned evakuovali chráněnou osobu a vyrozuměli by jsme kompetentní orgán, který by provedl první zásah na místě, na tom místě, který by byl. O tom, že máme odposlechy v kanceláři ředitele lesní správy Lány pana Baláka, jsem viděl od samého začátku. Upozornil mě na to pan ředitel Balák a bylo to dáno tím, že s velkou pravděpodobností dva policisté za dozoru našeho bývalého zaměstnance, když přinášeli odposlouchávací zařízení, tak zapomněli vypnout kamerový systém. Takže my o tom věděli od samého začátku. Podezření o tom, že mohu mít v kanceláři instalované odposlouchávací zařízení, jsem získal z běžné kontroly záznamu našich kamerových systémů, kdy o jedné sobotě, kdy já jsem byl mimo obec Lány, bylo na záznamovém zařízení zachyceni dvě neznámé osoby spolu s jedním zaměstnancem lesní správy Lány, kteří navštívili můj kancelář. Poté, co jsem se v kancelář prohlédl, zjistil jsem, že prakticky v kanceláři vůbec nic nechybí, tak jsem dovodil z toho, že pravděpodobně tedy, když nic nezmizelo, že tady mohlo tedy spíše přibýt. A tím jsem dostal určité podezření o tom, že by tady mohlo být instalováno odposlouchávací zařízení. Jak jsem se dozvěděl, že ty odposlechy jsou pravděpodobně v kanceláři umístěny, informoval jsem okamžitě odbor bezpečnosti kanceláře prezidenta republiky, která její zástupce byl na jednání na prezidiu policie České republiky a podle jejich informací, které jsem poté obdržel, bylo, že v žádném případě žádné vyšetřování se mnou nebo s lesní správou Lány příspěvkových organizací kanceláře prezidenta republiky neprobíhá. Nakonec jsem byli vysláni jejich specialisté, kteří tu kancelář prohlédli. Podle novináře serveru Aktuálně.cz Lukáše Valáška, ale i přes všechny obtíže, štěnice v kanceláři Miloše Baláka chvilku fungovala. A i když o ní všichni od začátku věděli, přinesla prý velké odhalení. K
Kancléř Mynář měl mít pracovní poradu se svým podřízeným ředitelem Balákem a měli se ku podivu bavit o největší investiční akci, kterou kdy kancelář prezidenta republiky udělala. Co se týká jakýchkoliv firm na jakékoliv výběrové řízení, jediná moje starost vždycky byla, aby to byly renomované firmy. Bez toho, že by se uváděla jakákoliv jména, protože ta jména firm, které se zúčastnily výběrového řízení na projekt, vůbec neznám, osobně jsem nikdy neviděl a jsou to pro mě jenom odborné firmy. Co se týká Policie České republiky, tak jak jsem v článku těch dvou Kolombů četl o tom, že policie, nebo že oni říkají, že jsem hlavou, či případně jsem podezřelým v celé té záležitosti, tak si myslím, že je to další lež, protože přece kdyby jsem byl něčím takovým, jak píšou tihle dva pánové, tak by mě policie minimálně během těch 3 let musela pozvat nějakému výslechu, podání vysvětlení nebo svědectví. Já mohu potvrdit, že za celé 3 roky se mě policie na nic neptala ani mě neoslovila. Projekt výstavby odstranění svahových deformací u dolní vodní nádrže Klíčava u první etapy, to znamená u etapy, kdy se řešili havarijní stav na břehových částech přehrady Klíčava, prováděl vojenský projektový ústav VPU Deco AS. Tato firma byla vybrána na základě výběrového řízení v souladu se zákonem o zadávání veřejných zakázek. Výše této zakázky, tedy cena toho projektu, nepřesáhla 2 miliony korun. Jinak tato firma byla oslovena i z důvodu, nebo vybrána, oslovena v rámci výběrového řízení i z důvodu toho, že se podílela na těch prvních studiích, které byly zadávány už od roku 2001, kdy se hledala cesta, jak řešit tyto deformace na těch levobřežních částech Klíčavské přehrady. Co se týká druhé etapy, tak zase ve výběrovém řízení byla vybrána společnost Vodohospodářský rozvoj a výstavba, tedy VRVAS z Prahy, která je specialistou v tomto oboru. Tato firma byla taktéž vybrána na základě výběrového řízení v souladu se zákonem o zadávání veřejných zakázek a celková částka za projektovou dokumentaci taktéž nepřesáhla výši 2 milionů korun. Vyšetřovací hypotéza policie, jak se měl celý případ odehrát, kterou novináři Valášek a Kundra zcela nekriticky přijímají a propagují ve svém článku, však má jeden zásadní zádrhel. A to výši údajné škody, respektive výši rozpočtu, který se měl údajně v Lánech prostavět. Podle policie totiž chtěli kancléř Mynář a ředitel Balák v Lánech prostavět 750 milionů korun. Kvůli zásahu policie prý ale nakonec stavba stála jen 1 200 000. Opravdu tomu bylo tak, jak se nám oba novináři snaží tvrdit? Podle článku těch dvou vykuků, pana Valáška a Kundry, kteří uvádějí, že se mělo jednat v první fázi asi o 750 miliard, to znamená 750 milionů, a pravděpodobně i podle hledání policie, já mohu ukázat dokument, který to jasně vyvrací. Je to dokument kanceláře prezidenta republiky ze dne 17. února 2015, kde již tady prezentujeme a žádáme ministerstvo financí a následně rozpočtový výbor poslanecké sněmovny naší země o to, aby na 4 roky, kde má celá ta zakázka trvat, nám uvolnili maximálně zhruba 306 milionů korun. Co se týče reality, mohu potvrdit, že během těchto 4 let celá ta zakázka stála zhruba 300 milionů korun. To znamená, jestli je tam nějaká disproporce mezi tím, co uvádí tihle dva pánové, případně vyšetřuje policie, tak já asi někde tady v kanceláři v batohu nebo v pytlinu, možná pan Balák, máme asi 450 milionů korun. Nevím teda, kde by se vzali, protože rozpočtový výbor nám nic takového neschválil, tudíž to ani nikdo nemohl ukradnout. A co se týká všech těch došetřovaček a těch záležitostí, rád bych řekl, že to byly peníze jenom čistě z národních zdrojů. Z Evropské unie, z evropských dotačních peněz nepřišlo ani euro. Všechno bylo z rozpočtu České republiky. Nejpodivnější je na tom všem výše škody, kterou měl můj klient spáchat. Opravdu 750 milionů korun nikdy nemělo být prostavěno, nebylo rozpočtováno, nebylo čerpáno.
Celá stavba stála okolo 300 milionů. To byly peníze, o kterých rozhodoval parlament, to byly peníze, které se průkazným způsobem na Klíčavě prostavěly. Druhým momentem je okolnost evropských peněz, které měly být na stavbu čerpány. Opět na Klíčavě se neprostavilo ani jedno euro, ani jedna část rozpočtu stavby nebyla kryta evropskými penězmi. Co tyto dvě okolnosti znamenají? Znamenají to, že věc nyní při trestním stíhání mohlo dozorovat vrchní státní zastupitelství, protože pouze tehdy, pokud je rozsah škody vyšší 500 milionů, případně manipulováno s evropskými zdroji, může věc dozorovat vrchní státní zástupce. Z mého pohledu by jinak věc byla dozorována okresním státním zastupitelstvím v Kladně. Druhou stránkou celé záležitosti stíhání mého klienta je určitý timing a časová souvislost. V roce 2017, 6 měsíců před druhou volbou pana prezidenta, zatýkání na lesní správě, den před oslavou narozenin pana kancléře Mynáře, velká policejní akce a manévry v Lánské oboře a na lesní správě Lány, což může znamenat jediné, že věc může být politicky manipulována. Označení spisu Prak prý znamená pražský kancléř. Tak jako vždy v článcích Lukáše Valáška a Ondřeje Kundry je ve skutečnosti všechno jinak. Ochranka nikomu v ničem nebránila, štěnice ve své kanceláři našel sám ředitel Valák, tajná nahrávka odhalila normální pracovní poradu a uváděné částky vůbec, ale vůbec nesedí. Nakonec se ukazuje, že jediný, kdo tady hrubě porušuje zákony, je policie a státní zástupce. Novináři, jako jsou pánové Valášek a Kundra, fungují tak, že nelegálně získávají kusé informace z trestních spisů, a to ať již od policie anebo státního zastupitelství. Tyhle kusé nelegálně získané informace následně využívají ve svých článcích a manipulují s nimi. Místo toho, aby z nich byli jakýsi hlídací psi demokracie, se tímto stávají poslušnými oříšky ať už policie či státního zastupitelství. V téhle zemi ještě stále platí nárok na spravedlivý proces. A já se jenom ptám, zdali součástí spravedlivého procesu je také to, že vás měsíce, možná roky před soudem, tahají v médiích a špiní na základě nelegálně získaných informací, ať již od policie či státního zastupitelství. Celá tahle lánská detektivka pánů Valáška a Kundry je plná nepravd a lží. Firmu Geotest, o které tvrdí, že dostala zakázku z ruky, jsme ve skutečnosti vybrali ve výběrovém řízení. Tvrdí, že oboru hlídá ochranka a proto se sem nemůže nikdo dostat a policii proto chybí důkazy. Jenže ochranka nic nehlídá a běžně odsud vyháníme houbaře. Policie zřejmě neumí to, co houbaři? A proč tedy nedali kamery ke vjezdům do obory, aby mohli monitorovat ty tisíce nákladňáků, které odsud podle nich měli odvážet nelegálně vytěžený kámen? Asi proto, že tam ve skutečnosti žádné nejezdili. Není pravda, že mi advokáty platí lesní správa. Není pravda, že advokát nespal a dostal zakázku bez výběrového řízení. Není pravda, že kancelář prezidenta republiky dostala 20 milionů korun na pokračování staveb v Lánech. Ty peníze šly čistě na navýšení platů státních zaměstnanců, o kterém sami poslanci rozhodli. Není pravda, že Energie stavební a báňská dávala peníze na strakonický basket kvůli zakázce v Lánech, protože je tam dávala už dávno předtím, než jsem do Lán vůbec přišel. Na tom článku není pravda skoro nic. Snad jen to, že pracuji na lesní správě Lány. Jsem přesvědčen, že u soudu se nakonec pravda ukáže a budu zbaven všech obvinění. Štve mě ale, že si dva novináři ze mě udělali obětního beránka svého ideologického boje proti panu prezidentu Zemanovi. A mě nyní nezbývá nic jiného, než natočit tohle video, abych ukázal lidem pravdu a zároveň, jak média dokáží s takovými věcmi manipulovat.